A ne, podle mě napíču na toho. Ečka je ten damage orb a co je shift. Já, dobrý, tohle nebudu rád, za tohle týpka jsem klulec jak zmrt. We will find tranquility. Gonna need a new paint job after this. I'm taking the point. I'm gonna make a huge heal. I'm gonna have to do some other stuff too. What goes around comes around. No, to víš, jo. Zajete ho! Tak moky nezvím vůbec. Komu děláš si ze mě piču? Ne, zapomeň. Kde? Mě ten musel zase hodit do toho pitu, vyjebanýho. DPS div again. On jak já. Kamara, nevím, já buď dostanu přejezd jak zmrt, nebo je přejede my. To co je, prostě. Ne. Change. Did it?
Ah, eu sou o samurai. Fuck out. Essa meia que nós já marcou. Doufám, že se fakt usáhnou mě, zmrt. Ty kurvo. Do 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 do.